Dobrý, že jo? Ovšem, ty jsi ty dveře nepřivařil zpátky, co? Ne, já ti náhodou můžu říct, proč se to stalo. To auto toho Rovera si trochu předělával předchozí majitel a to byla nejspíš opice. To je vhodná poznámka. Můj táta měl 3 a nikdy mu dveře neupadly. Za to nemůže Rover, ten byl postaven skvěle. Určitě ne. Jestli si vzpomínám, tak zrovna tenhle typ tehdy moc chválili za to, jak dobře mu drží zadní dveře. Správně, to byla jedna z typických vlastností toho auta. Jo? No dobře, ale teď to musíme nějak spočítat. Tady na to máme takovou tabulku a někde mám fix. Takže tohle jsme zaplatili za auto a měli nám dát 100 liber, pokud dojedeme. Na tajné místo. Na zkušební dráhu, ano, u A5 bez jakékoliv mechanické závady. A to se mi nepovedlo. Mně taky ne. Mně vlastně taky ne. Takže za to peníze nedostaneme. Ne, Rychlostní zkouška proti Datsunu. Nic. nic. Ne, takže se nám taky nic nevrátí. Test ruční brzdy. To jsem taky neudělal. Ne. Ne, byla to smutná chvilka a ty nic nedostaneš, neudělal jsi to. Já to udělal. Ty ano, takže máš 100 liber. Děkuji. A mně se to taky povedlo. No, představ si, že jsme to neviděli. No, Ale když říkáš, že jo, tak si to udělal. samozřejmě, takže se mi vrátí 100 liber. Teď vaječný test, ten byl důležitý. Mně tam zbyly 4 gramy vajec. No. Ale upadly mi 2 věci, takže máme 20 liber plus. 20 liber pro Jamese, skvěle. Výborně. Děkuji. Já jsem měl 4 gramy a přišel jsem o 2 kousky. 20. Jeden byl sice dost velký, to Dveře. uznávám, ale pořád mám 20 liber Mně plus, vajíčka Richarde. nezbyla vůbec. Ne? A upadlo mi 6 věcí, takže mám 60 liber. Jenomže mínus, ano, minus 60. To se Dolině opravdu Je mi povedlo. to moc líto. Jistě. A vodní test? To bylo 20 pencí za každý metr, který si ujel. Ty si ujel 1500 metrů, Ano. takže To je... 300 liber, ty hlupáku. Jo. 300, teď jsem to měl na jazyku, takže mu píšu 300. Ano, 300 liber se ti vrátí. Jo. A Já dál? jsem ujel celkem 4500 metrů, což je, jak možná sám brzy zjistíš, 900 liber. Výborný. To je lepší, než nejslabší máte padáka. 900. A ty jsi ujel 10 To jsou metrů. 2 libry. Jo. Napiš to. Napiš to tam. Co je doma, to se počítá. A teď to sečteme, ať víme, jak jsme dopadli. Takže ty, Richarde, si dal 1010 liber ze svého, tedy minus. Takže si ze svojí kapsy dal 978 liber. To je dobrý. Ty, Jamesy, ty jsi vydělal 20 liber. Skvělý. Takže vyhrál James. Samozřejmě. Děkuji. Děkuji. Upřímně ti blahopřeji. Dokázal si producentům pořadu, dokázal si národu a celému světu, že v British Leyland opravdu uměli udělat dobré auto. A tady je béžový Austin Princess s hnědou vinilovou střechou. Británie udělala dobré auto. Ano, Kecáš. výborně, Jamesy. Děkuji. Aspoň jedno. Tohle. Byly to křápy. A s touhle bombou končíme. Děkujeme vám, že jste se dívali, mějte se hezky a nashledanou. České znění připravili Zbyšek Horák, Filip Švarc, Libor Bouček, Pavel Soukup, Dagmar Čárová a další. Překlad Vladimír Fuxa. Dialogy Luděk Koutný. Odborná spolupráce Daniel Dítě mladší. Zvuk Jaroslav Kosán. Produkce Zdena Sirotková, Kristýna Pavlíková. Šéf producent Jaroslav Richter. Režie Daniel Dítě. Ve studiu S pro Alfa CZAS vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným a v roce 2009.